farmáře a farmářky, máme tady pondělí, to znamená, že vás vítám u pondělní epizody, která to je 25. Jo, je to 20. epizoda naší Let's Play série ze hry Farming Simulator 15 na mapě Kochánov. Já jsem začal tady, protože já bych vám ukázal samozřejmě, co se dělo v livestreamu. V livestreamu jsme si udělali vlastně kompletní krmnou směs ze všech surovin, kterou jsme tady zatím měli. Té slámy se dává trošku méně, takže sláma ještě nám zůstala nějaká, ale seno je kompletně pryč. Doplnili jsme to siláží samozřejmě s kvašenou a udělali jsme vlastně krmnou směs ze všech surovin, co jsme zatím měli, takže já vám to můžu i ukázat. Máme tady, 12 000 litrů směsi, dosypal jsem to siláží do 15 000 samozřejmě, aby to těm kravám vydrželo co nejdále. Další podstatná změna je ta, že za ušetřené peníze, nebo za vlastně peníze, které jsme vydělali skrz bioplinku, protože samozřejmě vyvezl jsem kompletně jakoby zbytek ještě té siláže zkvašené, která zůstala v jámě. A to z toho důvodu, abych mohl začít nové siláže, protože máme ještě jedno velké pole k siláke s... Ta rychlost se nějak automaticky přeměňuje, nebo já nevím. Protože já jsem teď tu rychlost určitě neměnil, takže jo, nevadí, máme tam teď jedenkrát, jako real time. Prodal jsem zbytek siláže, abych mohl začít nové siláže, protože tam máme ještě jedno nedodělané pole. Takže jsme si vydělali dost peněz, fakt jakože dost. Takže v silažování budu pokračovat i do budoucna, to znamená, že si zasejeme zase opět minimálně jedno nějaké velké pole kukuřice. A já jsem se teda rozhodl, ještě jsem chtěl říct, že dokoupili jsme krávy do 50. 50 kráv, já jsem o tom mluvil, že 50 kráv by bylo, si myslím, že fajn pro naši farmu. Je to takový počet, který se hodí k té velikosti tady toho statku, si myslím. Takže máme 50 kráv, máme nazbíranou krmnou směs, máme siláž dosypanou a chtěl bych ještě dosypat trávu, ale k tomu se když tak dostaneme ještě jindy, protože já jsem se ještě teď na poslední chvíli rozhodl koupit modernější řezačku. A bude to Dawn 680M, který jsme používali na Soufyho farmě, pokud si pamatujete, kdo sledoval tuto sérii, tak určitě ví. A ještě jsem ji nekoupil teda, ale rozhodl jsem se prodat Forshrita, protože ten model není až tak pěkný a hlavně není ani funkční, tak jak bych chtěl. Takže to je přesně to, co u vlastně těch modů nechci. Já s takovými mody hrát nemůžu, jo? Mě to rozčiluje, potom takové prostě chyby, které... Takže tady ji máme, tu si prodáme. Takže pro začátek vlastně jakoby na rozjezd té farmy nám to posloužilo dobře, dejme tomu. Ale bohužel je čas na novější techniku, peníze na to máme, takže nevidím v tom problém. A já bych mohl prodat i rotačku, protože máme toho prošedita na sekání, takže to už nebudeme potřebovat normální rotačku. Co s tím Zetorkem se ještě rozhodnu, jo, to ještě jako zatím ho nechám tady, protože je to taková srdcovka, dá se říct. A když už jsme u toho, tak si můžeme ukázat, co tady všechno máme, takže co se týče kultivátorů. Co se týče, sakra, kde to je, skrabovače? No, už ani nemám, já jsem ho možná prodal dokonce. Tady je obrácení trávy. Tady je. Ten už možná si myslím, že nebudeme potřebovat, protože za prvé malinký, ten jsme potřebovali do začátku, jenom aby jsme se rozjeli trošku. A za druhé, za tím foršeritem sbírat ta tráva se dá, jakože ty balíky, ne, teda ty... Řádky jsou sice blízko u sebe, ale myslím si, že se to dá, takže tohle bych prodal taky. A pokud bych náhodou se rozhodl dělat nějaké řádky, tak určitě budeme potřebovat větší řádkovači, dvourotorový minimálně, takže tak. Pluh jsme si ukázali, tohle je ta řezačka na tu trávu, teda sekačka. Vlek určitě si necháme. My se vrhneme na tu novou řezačku, takže... Pokud se tady je Dawn 680M 290 koní, prostě úplně už jiná liga. Tohle už je novější stroj, který nám poslouží, si myslím, že na dost dlouhou dobu do budoucna.
Co se týče líšť, je tady líšťa na trávu a sbírací líšťa, ale tu líšťu na trávu bych chtěl určitě někde vyzkoušet. Kdy bych si ji vyzkoušel teď? Protože já bych chtěl vyzkoušet, co to bude dělat, když to hodím zase do jámy a nechám zkvasit, no když asi to nebudu hrotit, tak jenom tak mě to zajímalo. Takže si poříme tady samozřejmě adapter na kukuřici a hned se vydáme na pole. Jdem se podívat, jak ta řezačka vypadá. Pro ty, kteří ještě neví, samozřejmě, kteří nekoukali na tu první sérii. Jinak po včerejším streamu byla tam takový návrh, že bychom ukončili vlastně, že bychom skončili celou tu Sofiho farmu a rozjeli bychom něco ve 2013. Což tenhle nápad se mi fakt hodně líbí a asi to tak uděláme. Tak je do detailu propracovaný tady ten don, je úplně neskutečný, ten je fakt krásný. Tenhle don a 514 flashlight, který tady používáme, plus BSS-ko, které tady máme, což je ten modrý vlek, tak to jsou tři nejhezčí mody, co jsem do 15 zatím viděl. Samozřejmě nemám přístup k těm úplně top modelům, ale k těm vlastně, co se dají volně stáhnout, dalo by se říct, tak tohle jsou asi nejhezčí mody, které jsem zatím ve hře měl. No a jdeme na to. Tak tady už to voní novotou. Tohle už je úplně jiná liga samozřejmě. No, já se jenom dojedu na pole a jo, nachystáme si vlastně, najmeme zaměstnance a budeme jenom vozit. Já jsem chtěl si koupit původně ještě tuhle ifu, protože tahle ifa je fakt pěkná, já jsem se na ní díval, zkoušel jsem ji, je fakt pěkná, ale nemá korbu pro silaž, takže bohužel tady tu ifu si nepořídíme, ta tráva vůbec, v žádném případě ta vůbec není pěkná. Co jsem se dočetl, tak to byl nějaký první mod, nebo první model od někoho takový zkušební, který asi měl ze začátku úspěch, ale určitě tady už ho nevyužijem, to potřebuji, aby fakt ty mody vypadaly úplně luxusně. A to je taky hlavní důvod, proč jsme prodali 281, že? No a když to srovnáte s tady tím, tak to je úplně někde jinde, jo. Samozřejmě to už je moderní stroj. Samozřejmě v té době to byla úplná novinka, jakoby v té době, kde teď hrajeme. Takže teď jsme se docela plácli přes kapsu a zainvestovali jsme do nové techniky. Což neznamená, že budeme přicházet k novým strojům. To jsem určitě jako na to ani nemyslete. Budeme používat stále ty stroje, které máme, protože nové samozřejmě ještě nebyly vyvinuté. Takže tady budeme ještě nějakou dobu jezdit se starýma. Což znamená kolem toho roku, já nevím, 90 až 95 asi bych to tak viděl, protože už samozřejmě jsem plácel nějaký rok jenom tak z hlavy, tak už jste mi zaspamovali chaty a komentáře, že 160 Zetor Crystal byl někde v roce 92 nebo 94, takže jsem to musel sakra. Vy se nechytáte za slova docela. No, takže to znamená, že někde v tady těch letech se teď pohybujeme, což znamená, že máme Krystala a tady toho Dona. Já nevím, v kterém roce tady ten Don byl vyrobený, doufám, že Ježíši Kriste. Že mi zase někdo nezaspamuje, že to bylo vyrobené v roce 2005 nebo něco. Prostě tady ten Don byl pro nás vyrobený v roce 95. No, takže my jsme si koupili teď úplně z brusu nový stroj, který pro nás nemá obdoby ještě. A určitě nám pomůže se posunout zase někam dál na té farmě. No, taky víc jak 20 by mohl jet. Mám zaplý maják, doufám, že jo. Nemám. Oh. Cože, ono to samo zatočilo? To co bylo? Co se stalo tady? No, nevím, co se stalo, ale očividně jsme se nějak zasekli. Ano, to zatočilo samo, jakože. Já jsem s tím... Ty co, vej? Nebo uvidíš? Ne? Nebudeš souvat? Nebudeš souvat, jo? Tak co já udělám? Já zkusím odepnout lištu. A to vůbec nepomůže. Takže tady...
moment, tady někdo mluvil o tom, že naproti statku přímo, naproti vjezdu, jo, ten vjezd je sice tady, ale no, někde tady to možná teoreticky zasloho provat, že já jsem někde četl v komentářích, že tady někde, jak je ten patník, tak tady byl nějaký problém, což možná, že teď se nám to stalo zrovna, mám takový pocit, protože fakt jsem jel po cestě a ono mi to úplně stáhlo na ten chodník. No a co já s tím teda? Teď. Co já teď dělám jako? Zkusím ještě. No jasně, to jsem chtěl přesně. Ježiši, proč se nám to kombajn tady? No a jak ho vypnu jako? Když nemám myš. No, už ji mám, super. Tak, pryč, pryč. No, já jsem zapl u závěrky, což... Ty vole, my se odsaď nedostaneme jako, ale... tak tady očividně máme ještě nějaký problém na mapě. No jasně, protože tady vůbec nemáme kde se špráčnout a... No tak to je blbé teda, to je blbé, to se mi vůbec nelíbí. Tohle vůbec se mi nelíbí. No jeď. Ježíši Kriste, já tady nechci zase půl hodiny někde. No. A teď to najednou jede, kdyby se nechumelilo, ty vole. I když venku chumelí. Ty vole! Sakra, zapni tu lištu. No, no, mě jste vyhodilo na cestu. No, výborně. Co si děláte, prděl, ty vole, tohle není normální. Jo, takže tady na ten chodník, každopádně, kdo máte tuhle mapu a hrajete, tak... dávejte si fakt pozor tady na ten patník, protože tam je nějaký problém, tam to není vychytané ještě. A no, každopádně jsme se z toho dostali a můžeme konečně zase jet a dojet na pole a začít ty siláže. Já si myslím, že s tady tou řezačkou už to bude úplně někde jinde, že už ta práce fakt půjde rychle. Chtěl bych vyzkoušet kačenu, jestli ta silaž půjde do kačeny, což by měla. Samozřejmě má větší kapacitu, takže hlavně kvůli toho. Co se týče 120 a 160, tak 160 úplně luxusní stroj je lepší než 120. Klidně, možná máte jiný názor, ale ta 160 jako model ve hře je... Určitě lepší chování, to je úplně super. Akorát byl tam problém trošičku s tím výkonem, ten výkon jsem musel trošku zvýšit, samozřejmě jenom v rámci naší hry tady. Ten výkon jsem tam musel zvýšit, protože s prázdným vlekem jsem nevyjel ani tento kopec, což je úplná pitomost. No, takže výkon jsem si trošku poladil. Myslím si, že už by to mohlo být dobré celkem. Naopak výkon 120 jsem musel snížit, protože ta 120 se nezastavila před ničím, tam se mohl naležit cokoliv a to jelo stejně, takže to je úplná blbost. Tam jsem ten výkon zase snižoval, takže pomalu, ale jistě se přiblížujeme trošku k té realitě, doufám. A jo, my jsme tady, takže třeba tady, máme tady nějaké ještě pokyny. Kve, nic, odpojit, připravit, ano. A spustit asi jenom bečkem, ne? To kombajn? No a vypadá to, že nám... Vypadá to, že Don je nachystaný v práci, takže já sednu do... Tady, do 160. A jdeme na to. Jo, ručku tam mám ještě. Nemůžu vzít teď ještě tu kačenu, protože v kačeně je zbytek řezanky a já nevím, co s ní. Protože to nejde ani vysypat. Takže to ještě musím trošku promyslet. Ne, proč si to, já jsem to nechtěl. Sakra, Hergot. Pary zpátky. No jasně, tam si naboudám mu NCčko. Ty vole. Tak, pary zpátky. Tady to jenom v rychlosti zaparkuju, se omlouvám, jsem zapomněl to odpojit. Takže nějak takhle, to je tady úplně jedno, kde to stojí, to je nachystané jenom k doplnění a půjdeme zase pak hnojit, až se nazbírá dostatečné množství hnoje. Jo, jinak, zapomněl jsem, my si musíme ještě pořídit, takže jo, když jsem tady, tak já si tady jenom zajedu, tady je kačina, já si zajedu jenom do obchodu a koupíme si ještě takovou
Další důležitou věc, kterou za chvíli budeme používat. To teď jak je mokro, tak to strašně klouže, vidíte to? Jsem ten předek, jak mi sjel. Nic příjemného. Tak, a my si musíme koupit... Kde to je? Cisterna na močovku. Teď si úplně nespomínám, jaký je v nich přesně rozdíl, ale byly to jenom textury, mám takový pocit. A já bych chtěl mít... To je hezčí, no, tak tuhle zkusíme. A, je tam, tady ta je zelená. Takže tu si vezmeme, partneme si ji zase někde tam... Cože, jak by stojí tak blbě? To já teda doufám, že bude všechno v pohodě, že to nebude nějak haprovat, ale... U Cofiny jsme používali tady tu cisternu a je úplně super, funguje dobře. No, zapojit to jde, super. Tak, jak to vypadá zvenku, to mě zajímá, takže... Jo, super. Takhle to má... No, možná, že... Jo, přímo takhle to má vypadat. Jinak, tady to kombo 160, ono sice to nebyl krystal, byl to 160-245, mám pocit. Že... 160 s tady tou cisternou jezdí kolem je docela často, takže tohle je super, že se mi podařilo takové kombo vytvořit. A já si to jenom parknu tam někde k tomu kravinu, aby to bylo nachystané na práci. Mimochodem, kolik máme tehno močůvky 6000, to je ještě furt málo. Tam někde na 20 000 to začneme řešit. Jinak máme 9000 litrů mlíka, je 5 hodin odpoledne. Jo, za chvíli bude tma, stále nám padají kroupy, protože mi to napsalo, že je krupobytí a my jsme... Jo, vlastně vy nevíte, my jsme ještě v poslední epizodě dodělávali ty žně a museli jsme to přerušit, protože začalo to krupobytí a ten kombajn by to neujal v poli, takže kombajn jsme zaparkovali do hangáru a budeme čekat na lepší počasí, než to doděláme. Chybí nám asi tak půlka nebo větší půlka toho ječmene, co ještě zbývá a už máme kompletně všechno hotovo, takže teď se můžeme naplno věnovat vlastně hnojení, zaorávání a tak podobně. A kde je vlastně... Já jsem si ani nevšiml, kde je vlastně... Co se zase... No koment, nic se nestalo. Takže my si to tady otočím jenom, protože jsem myslel, že je tady... Ty vole, cože? No nic, na to musíme ještě přijít. Jinak pokud se nepletu, tak funguje tady vlastně, ten prosklený ukazatel, kolik máme močůvky nabrané a mám pocit, že funguje i ta ručička tamhle, která je s tím budíkem. Nebo vedle toho budíku, jak je ta ručička, tak ta taky funguje. Což je úplně fajn, jakože je to takové pěkné zpestření. Funkční model určitě. A já si chci podívat sakra, kde je to... Kde se nabírá ta močůvka, já jsem si myslel, že tam teda, ale... Tam asi nic nebylo, ne? Nebo bylo? Co pak máme tady? Tady... Nemáme nic. Je vole. No, tak já se tady otočím, teda, doufám. No, to vyjde, si myslím. Já si myslím, že to vyjde. Tak pozor na ten plot, je to jenom plech, to jsme prorazili možná skrz. No nic, já to tady zaparkuju zase někde bokem. Viděl bych to na... Někde prostě, ať to máme na očích, ale ať to nepřekáží. Nechám to tady vedle kačeny. Tady. Tady nám to překážet nebude a máme to na očích pěkný. Tak. A já si zapnu teda... Já si zapnu vlek BSS-ko. Sakra, kdybych měl tu kačenu kde vysypat, já jsem to zkoušel, do kravína to nejde. A nikde jinde to nejde, vlastně až ona je to řezanka. No moment, když je to řezanka, tak to normálně půjde jenom dobrat, ne? Snad. Přemyslím, že to tady melu.
No, zkoušíme, uvidíme. Takže jo, vezmeme kačenu, protože tam má větší kapacitu a jedeme k ryzačce. Doufám, že to půjde, že se nebudu muset. Ty vole, stůj. Ty brzdy jsou fakt slabé, jakože. Řezanka, jo, to by mělo jít normálně. Zkoušíme. Takže hura na pole. Konečně zase. No, tam vyšlo zase na těsno, super. Takže máme tady cisternu na močivku nově. Jinak, co se týče třináctek, tak... Proč já nejedu Turma? Turma je to kratší, že jo? Mám takový pocit, tady vyjedu, jo, přímo. Takže konečně začínáme jezdit zase opět hlavním forem, protože my jsme pořád jezdili tím bočním, kvůli toho, že jsem jezdil tam nahoru, na druhou stranu mapy a teď jezdíme zase na opačnou stranu. Jo, tady hodně lidí psalo kvůli toho obrubníku, protože jo, říkali, že vyjíždí, když se vyjíždí z farmy. Takže když to nevyberou, tak oni se tam zasekli asi nějak. Takže na to bacha. Co se týče výkonu 160, tak to vypadá o dost líp. Protože teď už tady uvidíme, co to bude dělat tam v tom kopci. Jakože nelíbilo se mi to, že ten traktor se fakt úplně zastavil s prázdným vlekem. To je prostě blbost, to ne. Když to zpomalí na těch 15 třeba, tak to úplně chápu. To je jakoby podle reálu, dá se říct asi, ale... 20. Prý na těch 15, a ono to vyjde přesně na 15, jo. A tohle jsem neskoušel, tohle jsem plácil jenom tak z hlavy. 16-17, jo. Já si myslím, že ten výkon je tam, kde by měl být, zhruba. Protože ten vlek samozřejmě není úplně lehký, ten něco váží sam o sobě, ty vole. Ono to klouže. Musím jezdit opatrněji prostě. Ach jo. No, ještě trošičku bych tam přidal, ještě tam trošku přidám, ono to jako je hodně slabé, dá se říct. No a tady ta řezačka, jak vidíte, tak ta už bude jezdit úplně bez problémů. Ne, prostě to je... Děláte si prdel. Co dělá? Na co čeká? No. Já nevím, co teda... Jako tohle není normální, já najedu vedle. Já nevím, co furt hledá. Jak to mám nastavené? Doufám, že to mám nastavené na... Jo, ono je to nastavené na druhou stranu, takže... takhle? Tak, a teď už jeď. A neser! Ty vole, tak tohle není normální tohle. Ty vole. No jasně, vypni se, proč bys se měl zapínat, no. Co je? No. Tak tohle, ty vole, je snad sen. Tohle je snad sen. No a jeď, co ještě potřebuješ, no. Ach jo. No a teď už doufám pojedeš normálně, tak super. Ono by teď už... No, jsem úplně klidný. Prosím vás, napište mi do komentářů, co si o tomhle myslíte. Jestli k tomuhle existuje nějaké vysvětlení. To by mě fakt zajímalo, jak se tohle povedlo. Čím je tohle způsobené, protože tohle, takový fail, jsme tady ještě neměli, mám takový pocit. Protože ta řezačka vyjede z pole, jede úplně mimo pole, což ten autokombajn jako nevím, kde na to přišel, že má jet někde mimo pole. Jo, sjede si tady to vyrovná, přejede rovně asfaltovku a zasekne se o příkopu, nebo o kopec tady. Z jakého důvodu? Co z toho má, ty vole? Proč to dělá? Ty vyplatu nedostaneš. Ne, ty jsi bez vyplaty.
Takže já se s vámi rozloučím, děkuju moc, že jste se dívali, čekají nás siláže. Asi dlouho, možná že příští epizodu celou budeme silážovat, protože potřebujeme to dodělat. Tyjo, ta 160 je tak pěkná. Já vám děkuju, děkuju hlavně všem, kteří jste dorazili na stream, bylo to super pokec až na pár jedinců, ale to jsou prostě jenom, musím to říct, jsou to fakt hloupé děti. A bohužel tomu se nevyhneme tady při tom natáčení videí a livestreamování. Takže já to beru s rezervou, úplně v pohodě. Mějte se hezky a u zítřejší silážovací epizody se mějte. Čus.